Hledáte prostory pro vaše podnikání v centru Brna, přitom s pohodovým parkováním pro vaše klienty a v těsné blízkosti MHD, tak právě pro vás je tato nabídka. Nacházíme se na ulici Křenová před novostavbou paláce Krona, pouhé 3 minuty chůze od historického centra. Přízemí tohoto nízkoenergetického polyfunkčního domu pro vás máme k pronájmu komerční jednotku o celkové ploše 151 metrů čtverečních. Velkou výhodou tohoto prostoru jsou elegantní výlohy a 2 samostatné vstupy přímo z ulice. Dále zde máte k dispozici zázemí v podobě kanceláře, denní místnosti s kuchyňkou a toaletu s výlevkou pro úklid. Tyto prostory na vás budou čekat vyklizené a můžete si je tak vybavit dle vašich potřeb. Stylová velkoformátová dlažba vhodně potrhne jakýkoliv váš interiér. O bezproblémový chod vaší provozovny se zde postará vzduchotechnika s rekuperační jednotkou, podlahové vytápění, zabezpečovací systém i přístup k vysokorychlostnímu internetu. V okolí najdete spoustu příjemných restaurací, bister, obchodů i kaváren. Stávající prodejna se z důvodu svého rozšíření stěhuje do větších prostorů a vy tak máte jedinečnou možnost začít své podnikání právě zde. S pohodovými sousedy a na adrese, kde to žije. Ozvěte se mi pro více informací. Ráda si s vámi domluvím termín prohlídky. Zuzana Patáková, Remax Deluxe, Brno.